Ahoj děti, jsme na straně 18, nadepsané B7 a pokračujeme druhým cvičením. Vidím, že je to slovní úloha, ty už zvládáte, takže prosím, nejdříve si to vyřešte sami, přerušte video a potom se sejdeme k porovnání řešení. Výborně. Čím jste začali? Samozřejmě, že čtením zadání, cvičení. Přečti a vyřeš úlohu. Takže jste začali číst zadání slovní úlohy. V míse bylo jedenáct švestek. Zdeněk čtyři švestky snědl. Kolik švestek zbylo v míse? Tak, a je tady otázka abych nezapomněl i hned pravítko, potrhneme otázku a tady, tady otázka, takhle. Výborně, potržená otázka, takže to máme přečteno a teďka vyřeš úlohu, to znamená doplnit zápis, znázornění, výpočet a potom ještě odpověď. Tak, švestek, v míse bylo, informace je tady, jedenáct švestek, Zdeněk, čtyři švestky snědl. Mhm, snědl. To budou ubývat. Takže já si tady napíšu čtyři a půjdu to hnedka znázornit. Měl jich jedenáct. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct. A jdeme baštit švestky, jednu snědl, druhou snědl, třetí snědl, čtvrtou snědl, odzadu škrtám. Tak, kolik švestek zbylo v míse? Jedenáctých tam bylo, snědl, čili škrtali jsme, minus čtyři, rovná se, no a někdo to už víte z paměti a někdo si potřebujete pomoci je rozkladem, takže ale mě se tam nevejde, tak já ho napíšu a za chvíli ho smažu. 11 do 10 minus 1 a ještě čtyřku rozdělíme na 1 a 3, takže ještě ty 3 odečtu. Minus 3. Rozumíme, kolik pak to je 11 minus 4? 11 minus 4 rovná se. Sedm, tak a teďka kolik švestek zbylo v míse? V míse zbylo sedm švestek. Tady je nápověda, v míse a pozor, na začátku velký písmeno, ale to V je předložka, ty píšeme zvlášť, ale čteme dohromady. Zvlášť, ale píšeme V míse, takže M mezera, tady míse, M míse. Tady má mise, míse, dlouhé i. Zbylo, pozor, tady je tvrdé i. Z... Bylo, pozor, to tvrdé i, zbylo, kolik? Sedm, tak a teďka švestek. Š-ve-s-tek bych ta, a tečku hned a ještě po sobě přečtu svestek, š, vestek, háček. Tak dobrý, tak to máme a teďka ještě porovnáme s tímhle řešením. Jo, tady jsme to doplnili dobře znázornění. Takhle v míse zbylo sedm švestek. I odpověď máme správně. A co vy? Máte to také? Tak já mám radost, že ano.